sedíme v místnosti, která je vybavena SX 10, jednotkou Cisco, konec konců máme ji tady před sebou na stole. Vojto, řekni prosím tě nějaké základní informace o téhle jednotce. Cisco Telepresence SX 10 je nejrozšířenější a nejprodávanější Cisco videokonferenční prvek do zasedacích místností. Zároveň je to i nejmenší videokonferenční produkt, který máme v portfoliu, jakož je to kamera a kodek dohromady. Kamera je s 2,5 násobným optickým zoomem a zároveň má tato jednotka integrovaný mikrofon. A teď něco k těm hlavním výhodám a způsobům použití této jednotky. Jedna z klíčových a hlavní výhod je především jednoduchá implementace, instalace této jednotky, která může být instalována buď to na zobrazovač, anebo na zeď za zobrazovač. Zároveň může být napájena třeba spoje, není potřeba mít ten napájecí adapter a umožňuje funkce jako intelligent proximity nebo rozšíření o stolní mikrofon. Dále může být ta jednotka ovládána pomocí buď to infračerveného dálkového ovládání, anebo pomocí velkého 10-palcového dotykového panelu. A to použití ideálně asi do menších zasedaček, je to tak? Použití spíše do menších zasedacích místností, ideálně pro ty 4, pět uživatelů. Děkuji.